I když josefovští pořádají v průběhu roku bezpočet zajímavých akcí a je vidět, že v obci to, jak se říká, žije, jednou z těch nej, na kterou se pravidelně sjíždí davy účastníků i diváků, je bezesporu Plkač Trophy Cup. Ten se letos konal už po 12. první sobotu v srpnu. Dneska pořádáme už tradiční Plkač Trophy Cup tady v Josefově, cyklistický závod, ať už staré nebo staronové techniky, a je to 12. ročník a závodníků je tady 44, což je krásný počet. Závodníci přijeli poměřit síly v 6 samostatných kategoriích. Plkač Vinný 1 a 2 pro plkače profi výroby a Free pro ty domácího původu. Traktor Veterán, traktor z Koronovic a Fechtl Babet. Jedou na traktorech na 25, což je královská disciplína, jezdí na nejrůznějších domácích strojích i továrních, jezdí na babetách, takže prostě co má kola, tak přijedou. Jsou nějaké technické požadavky na ty vozidla? Technické požadavky vyloženě nejsou. V kategorii plkač veterán jedou ty starší stroje. V kategorii traktor z Koronovic máme takové nepsané pravidlo, že to jsou traktory do nějaké poloviny 90. let, aby přijeli nějaké nové mašiny, které jezdí rychle a všechny porazí. Takže v kategorii Fechtl Babeta, tak tam by měli jet taktéž starší ať už babety, nebo stadiony, prostě jednostopé vozidla starší výroby, to je samozřejmě těch kategorií by mohlo být neurekom, ale chceme, aby se tady ukázala ta starší technika, která slouží a na které ještě se jezdí, anebo se kterou se ještě pracuje. Po závodech jednotlivých kategorií se na trať vypravili také nejmenší závodníci, kteří na okruh vyrazili za hlasitého povzbuzování a dozoru rodičů. Máme tady dětské kategorie, takže tam si zazávodí po tom hlavním závodě. Samozřejmě v těch kategoriích, kde je potřeba řidičské oprávnění, tak tam vožit nemůžou. Po loňském ročníku, který byl stížený deštěm a bahnem po celé délce trati, se ten letošní jel doslova v prachu. Ani to ale nezabránilo jezdcům, aby dupli na plyn a ukázali, co se zrovna v tom jejich nadupaném stroji skrývá. Trať je zhruba 3,5 km a nějaké 3-4 roky už je stejná. Je to trať na čas. Jde nám o to, aby se tady vyloženě ukázala ta technika a lidi se tady příjemně pobavili a podívali se. Ze začátku jsme tady mývali nejrůznější technické zkoušky, ale o toho jsme upustili a lidi se příjemně baví, tak když vidí závodit a slyší burácení nadupaných motorů starých 25. Na start se za vydatné podpory diváků postavili nejen místní borci, ale z velké části také přespolní. Jezdí tady primárně lidi tady z okolí, ať už je to z Bohanovic, z Prušánek, z Moravské Nové Vsi, z Podivína, takže spíš tady z toho okolí, z Podluží, ale umí se nám, jednou jsme tady měli, myslím, mám za to, že z Ostravy, takže kdo přijede, tak je vítám vždycky. A jakéže ceny čekaly na vítěze? Soutěžící, kteří se umístili na stupních vítězů v některé z kategorií, dostali diplom a medaili a na samotné vítěze čekala replika traktoru.